Zažili jste už někdy ten moment, že jdete přírodou a vůbec netušíte, co kolem vás roste? To se vám už nestane. Už žádné nudné listování v knihách z obrázky rostlin, které jste v životě neviděli. Díky projektu Tajný život města poznáte rozmanitost rostlin, které vám rostou pod okny a dosudíte si jejich krásy a jedinečnosti možná nevšimli. Staňte se badateli. Mobilní aplikace PlantNet, která se kamarádí s operačním systémem Android a iOS, vám s tím pomůže a vtáhne vás do barevného a vonavého světa planě rostoucích druhů rostlin. Tento inovativní způsob poznávání rostlin vás bude nejen bavit, ale vytáhne vás ven. Na místa, kde můžete bádat a objevovat něco nového a hodnotného. PlantNet je obrazová aplikace pro identifikaci rostlin vyvíjená vědci z francouzských výzkumných organizací. Tato bezplatná aplikace pomáhá identifikovat druhy rostlin s fotografií na základě softwaru pro vizuální rozpoznání. Počet druhů a množství obrázků použitých aplikací se vyvíjí se zapojením uživatelů do projektu. Aplikace neumožňuje identifikaci okrasných rostlin. Nejlepšího výsledku dosáhnete s fotkou, na které je pouze jeden rostlinný orgán, list, květ, plod nebo kůra. Když aplikace správně identifikuje rostlinný druh, můžete se zapojit do projektu sdílením svého pozorování. Odeslaná pozorování budou zkontrolována odborníky a v případě shody schválena a zařazena do databáze. Tak dej kyžete květ a teďka vyhledávat. Artemis, co tu? Kupretina bílá. Našla to správně? Jo. Yeah.